etapu, která je po právu nazývaná královskou, začínáme pohledem na držitelku žlutého trikotu Marianne Vosovou, kterou samozřejmě na startu doplnili i další závodnice, které o sobě dali vědět v předešlém dnu v zeleném triku pro nejlepší vrchařku, například Ukrajinka Olena Šargaová. Koloritem beskydského klání se stává pro některé týmy nedorozumění s navigací GPS. Letos si Lichnov v Beskydech s Lichnovem na Krnovsku popletl slovinský národní tým, který tím pádem na start nedorazil a byl diskvalifikován. Nutno dodat, že to nebyla chyba pořadatelů, protože přímo v propozicích byly napsány i souřadnice Lichnova v Beskydech. Škoda pro slovinský tým, 5 závodnic se tedy nezapojilo do královské etapy. Bylo i dalších 7 závodnic, 3 nedojeli do cíle ve Štramberku, 4 pak byly diskvalifikovány, protože nedojeli v požadovaném časovém limitu. Druhá etapa je opravdu nejnáročnější, nejen co se počtu kilometrů týče, je jich téměř 126, nabízejí však krásnou cestu po vrcholcích Beskyd, Pustevny, Soláň, Bumbálka, no prostě lahůdky, které si cyklista amatér dopřeje po jednom, tak jednou za týden. Děvčata však musela zvládnout v čase zhruba kolem 4 hodin. Na loňském roce Italka Fabiana Luperiniová zvládla zmiňované nástrahy v čase 3 hodiny 34 minut. Jak už v této etapě bývá, dobré cyklistky od těch horších oddělilo nejnáročnější stoupání na Pustevny, které můžete v tuto chvíli sledovat, jak dává nohám zabrat, je patrné z našich záběrů. Kdo se dokázal držet Marianne Vosové, která tahala ostatní závodnice, měl postaráno o dobré umístění. To ostatně ukáže další průběh závodu. Na cíl i start této etapy byl právě v Lichnově. Tady jde krásně vidět, že na úpatí Pusteven ještě držel balík jakž takž pohromadě. Nahoru dorazili v nejrychlejším čase jen ty nejlepší. Tady vidíte právě ve žlutém trikotu Marianne Vosovou, která je následována dalšími závodnicemi. Například dvojicí Švédek. Už vidíte, že náskok zhruba 6členné skupinky se začal navyšovat. Tady první odpadlice. Jako první do cíle vrchařské prémie na Pustevnách dojelo zmiňovaných 6 závodnic, a to s náskokem více než minuty. Boli si v doprovodné soutěži připsali postupně v tomto pořadí Evgenia Vysocká, Marianne Vosová, Nicole Kůková, Anemi van Vleutenová a Tatiana Antošinová. Pokud musíte při stoupání na Pustevny ukázat dostatek výdrže a síly, při sjezdu zase dostatek pořádné odvahy. Ty nejrychlejší se dolů řítí rychlostí až 70 km za hodinu. U sebe záchovy, jinak se to snad ani nedá nazvat, zcela postrádala dvojice závodnic holandského týmu Marianne Vosová a Anemi van Vleutenová, které si právě v tomto úseku vytvořili rozhodující náskok, důležitý nejen pro vítězství v této etapě, ale rovněž pro posílení pozice v celkové klasifikaci celého závodu. Tady Marianne Vosová a Anemi van Vleutenová, týmové kolegyně vzorně spolupracující. Obě se střídali ve vedení a navzájem tak sami pro sebe určovali tempo, kterému ostatní prostě nedokázali jakýmkoliv způsobem sekundovat. Marianne Vosová i Anemi van Vleutenová logicky ovládly i další vrchařské prémie a náskok na ostatní se tak navyšoval až na několik minut. Obě holanděnky tak dojeli do Lichnova zcela sami a organizátoři tohoto závodu se nezachovali k dívkám úplně mile, protože jim připravili cílové stoupání opět do dalšího parádně prudkého kopce. Tady to teď vidíte. Taková lahůdka na závěr, dalo by se říci.
Marianne Vossová ocenila spolupráci své kolegyně a přenechala ji o pár centimetrů vítězství v královské etapě. Vidíte, za chvíli třetí byla se ztrátou více než 12 minut Nicole Kůková. Nejlepší Češka Martina Růžičková dojela 35. Byl tam únik vlastně na pustevnách skoro stejný jako každý rok, vždycky na těch pustevnách to odskočilo, tam jsme odskočili, nám pak hlásili 7 lidí, vlastně bylo před naší skupinou a bylo to vlastně 2 a pak 5 a pak naše skupina, takže se to vlastně rozdělilo na pustevnách. A tam jste byla ještě asi 20... Tak nějak, 20. No, tam jsem byla, myslím, že to ještě doskočilo, kde jela Bubněnková, ze sjezdu jsme jeli, ale za náma pak dojelo asi 15-20 lidí, takže jsme se to sjelo a nás jelo asi, já nevím, kolik nás teď dojelo, kolem 30 lidí za nima, za těma 7. Jak ohodnotit? Těžké, ale jako... Tak tahle etapa je těžká, prostě počasí bylo, to bylo pro nás super, ale říkám, je to těžký pro všechny stejný a Marianne Vos jsem teď slyšela, přijela, já nevím, s jakým náskokem před Nicole Cook, takže to je neskutečný a teď ten dojezd tady v tom kopci, který byl přesně stejný, asi jako byl i včera, že to je vlastně krátký a prudký, tak tam já se zase tak dobře necítím, no, takže jsem nedojela moc dobře z té naší skupiny. Tady výsledky druhé královské etapy. Na třetím místě Nicole Kůková, ztráta 12 minut a 18 sekund, na dvojici Marianne Fostera byla druhá a taky Anemi van Vleutenovou, která dojela na prvním místě o pár centimetrů před svou týmovou kolegyní. Tady šťastná Marianne Vossová. Která vůbec nevypadá na to, že má v nohách 126 kilometrů a několik náročných stoupání přes vrcholky Beskyd. A tady možná trochu překvapivá vítězka Anemi van Vleutenová. Nejlepší Češkou na 35. místě Martina Růžičková, 45. Jarmila Machačová. V prvním stoupání jsme byli 4 a v závěru jsme se já a Anamiek trhli. Odjeli jsme hlavní skupině. Byla to opravdu dlouhá jízda do cíle, ale zvládli jsme to nakonec docela dobře. Bylo to opravdu velmi, velmi dlouhé. Myslela jsem, že opravdu po mně. Doufám, že v dalším závodu zítra pojedu trošičku krytá před větrem nebo alespoň v hloučku ostatních závodnic. Pojďme ještě k průběžnému pořadí po druhé etapě. Na prvním místě Marianne Vossová, druhá Anemi van Vleutenová, které mají náskok více než 12 minut, na třetí Nicole Kůkovou.